Ahoj, Žejku, vítám tě u nás. Dík za laskavost. Jaká je? No skvělá. Skvělá. Nádhera. Takové ovace. Bessy, hoď nám sem něco, ať můžeme zapít naši novou hvězdu a jejího manažera. Co? Já jsem jako její manažer? Co si dáte? Pivo. Dám mě jedno pivo a mě s kockou sesadou. Můžeme se domluvit na příštích vystoupeních? No ovšem. Připadá mi to jako sen. Asi bych se teď měla omluvit, že jsem vám nevěřila. Vážím si vaší pomoci. Vydedukoval jsem si, že to dopadne tak, jak to dopadlo. To přece patří k mý profesi. Teď si trochu odpočiňte a v 10 pojedeme dál. Teď v 10? Jo. Ne, to nejde. V 10 něco mám. Zrušte to, ještě máte čas. Mluví dobře. Mohl by vám dávat lekce biznisu. Předběžně vám nabízím vystoupení v 8 a v 10 večer. Plácněte si s ním, je to šance. Tak dobrá. Díky, jsem rád.